silný signál, oba dva závodníky, respektive závodníka, závodníci. Vidět, že jsou natrénovaní z toho autokrosu, vyrazit ve správný moment. No a podívejte na to, tady se o žádné široké svíky nehraje, protože oba dva se snaží zajít co nejlepší čas. Teď řekl, že Petr Nikoden odjede řadovou výhodu nad Eliškou. Vteřiny rychlejší než Eliška. Proprší jeden špatně trefený Ampex. Jaká je realita, to zjistíme už za pár okamžiků. Petr Nikoden má před sebou teď poslední dvě zatáčky. Eliška už teď vyjíždí, tohle bude hodně těsné, Tak bude to super boj. Petr Nikoden má druhý náskok na Elišku. Jak to by mělo být zítra, tak já jsem teď úplně bez dechu, sleduju tu krásnou jízdu od Elišky, která opravdu bojuje o každý centimetr asfaltu, o každý. Petr Nikoden ale drží ten náskok, který získal už první kole, možná on lehce navyšuje. Má za sebou už mnoho závodů, nejenom na domácím, ale i na zahraničním šampionátu mistrovství Evropy a určitě patří ke špičkovým autokrosařkám, které může Česká republika nabídnout. A Petr Nikoden má velký náskok. Teď už to je vidět.